Dámy a pánové, naším dalším hostem je jeden z největších československých fotografů, Tono Stano. Děkuji moc krát, já vím, to je vaše poslední výstava, která je do listopadu nebo do kolika? 20. Do 20. listopadu. Nebo října. Ne, jo, já myslím, že do listopadu. Nevím, ale chtěl jsem říct, že... Ten měsíc, co teďka je, tak do 20. Tak do 20. nebo 22. Do toho ona tady toho. Je někde galeristka, takže... No, takže jsem... Jo. No, do 2. listopadu. Čili je to do toho měsíce, co bude. No jako, trefil jste mě, protože s tímhle mám velký problém. Ale já vás chápu, já taky. Jako, s číslama. No, to já taky. A je to v Trafogalerii. Ale já se chtěl říct divákům, že možná zjistí, že si myslí, že vás neznají a zjistí, že vás znají podle fotografií, jenom vás třeba neviděli takhle naživo. Máme tady tohle... Vaše nejslavnější fotografie, prej. Smysl. Počkejte, já jsem se nechtěl k divákům otáčet zády. No, tak se jenom kontrolně podívejte. Jo. Je to jo? Je to ano. No a jo, tak ano. To si takhle... Bohatková figura. To si takhle můžeme dát jako podkres. Ono se to lidem vybaví a ty, co náhodou to neviděli, tak vidějí, že to skutečně je mistrovská třída a, pana Stana. A to je vaše kolegyně Mahulena Bočanová, tam to byla. S tam to byla. No. Ta je krásný na té fotografii, že když to takhle zachytíte, tak je to kus věčnosti, která už se ale neopakuje. Líb bych to neřekl. To tohle tak. Taky. Ale já se tam nemůžu rozptylovat takhle. Protože jo. Já jsem tak jako výtvarně zainteresovaný po tom, že se nemohl soustředit ani na rozhovor s vámi. No, ale tahle ta výstava, co děláte teď, je, měli bychom říct, že pan Stano vystanoval. Vystanoval je dobrý. Jo. To je, vystanoval všude. To dám do sbírky. Vystanoval všude na světě. V předních galeriích i v nepředních, prostě všude. Je to pojem, je to... Tam se to těžko měří v těch špičkách, ale jeden z nejlepších československých fotografů. Československých říkám záměrně, protože on je skutečně československý, že jo? Jo. No a tahle ta výstava je... Jo, takhle to je... Se prohlížíte své fotky. Jo, ale zrcadlově obráceně. Jo, tak to je dobrý nápad. No vás jsem nefotil ještě. No. Na mě nemáte zařízení. Si musíte koupit. Čočka vypraskla. Musíte si koupit něco pořádného. Protože byste mohl mít pocit, že se vám to rozsypalo. No, nelidě k tomu já nedávám jen tak svolení. Víte proč? Protože ode mě to vyžaduje. No, vy byste mohl být jeden z mála, kdo by to zvládnul. Určitou moudrost v přístupu, že jo? Mě jde nafotit jako úplnýho blba. Ne, ale to já nepustím z ruky. Já bych vás trápil, až byste vypadal hrozně chytře. Jako, takhle jo, no a tomu zase nikdo nevěřil. Ne. Říkali, teda takhle on nevypadá, no. Ne, ale tahle ta výstava je zvláštní v tom, že to nejsou vlastně jenom fotografie, že jo? Ale že to je doplněný ještě malbou. No a to myslím, že vlastně i vy to někde zmiňujete, možná se pletu, ale možná ne, že vlastně vy jste nikdy neměl koncept, jako že budete fotograf jako v té podstatě toho fotografování, ale že to je vaše vyjádření se výtvarně k něčemu, co vás zaujalo a fotografie slouží jako ten prostředek, ne? Ano, jako jedno z médií. Možná, no. Hledám média, které jsou pro to, co chci realizovat nejvhodnější. Takže tady v tom případě, například tyhle kolekce, tak primárně jde o malbu. Výsledek je, ta malba na to je to fokusovaný, ale já dost často jsem takhle veřejně známý jako fotograf a dost je to jako lidi škatulkujou, no. Takže vlastně...
jako když potom řeknete, že jakoby fotograf něco namaloval, tak to těžko někdo chápe. Je to vzruší, jakože no. Měníte obor. No, jakože no. Utíkám od ty fotografie, ale není to tak. A prosím vás, co vy říkáte tomu, co se stalo s tím focením, potom, jak jsem tady o tom mluvil na začátku, že my teď fotíme všichni všechno, všude a pořád. I video, ale to focení, to prostě je něco, co se stalo tak silným fenoménem. Jak na to koukáte vy, jako člověk, který vlastně s tou fotografií žije tak dlouho a tak jinak? To je tak, jako že vlastně každý z nás mluví, ano. Ale ne každý dokáže něco vystihnout, ne každý dokáže do toho, do ty řeči vlastně vnést nějakou myšlenku zajímavou. Ale ona ta doba je, že ten vlastně nejde o myšlenku, jde o okamžik. Teď jsem tady. Hele, a teď už jsem tady. Podívej, já zase tady. Ale mě to baví, musím říct. No. A prosím vás, třeba akty, tak to... Já myslím, že to je to nejhezčí, co nejen fotograf může fotit, ale i co může vzniknout. A to nemyslím teď nějak jaksi jinak, pravdu. Než jak to říkám. Je to i pro mě pořád, to je velká hodnota, pořád to je velmi... otevřený, je to odkrytý všechno, přitom tam zůstává určitý tajemství, je to přitažlivý. Je to nezastupitelný je to jako žánr. Je to nejcennější, co máme. Vlastně jako já považuji za ženu za jako obrovský jako obdivuhodnou bytost. A to já taky. Já dokonce to nikdy jsem neskrýval, že si myslím, že žena je daleko dokonalejší než muž. Ale nikdy mě to netrápilo jako muže. Jako myslím i esteticky, i svým posláním a tak dále. A třeba na těch aktech je to i vidět vlastně. To je tak něco výtvarného. Ale zajímalo by mě, změnilo se to dneska nějak? Protože on ten akt dřív měl ještě v sobě takovou roušku, bych řekl, tajemného dobrodružství. Dneska bych řekl, že nahoty je daleko víc k mání. Obecně, v prostoru. Není to taková vzácnost, jako to bývala, nebo ta vzácnost je čím dál nižší. Tak když dneska chce fotograf fotit akty, je to snažší, nebo bylo to dřív těžší? Pro mě to nikdy nebylo ne? Těžký. Ne? Ne, protože já si myslím, že když přesáhnete určitým zájmem nebo určitou oddaností, když se dostanete do nějaké tvorby, tak ono je to vlastně spíš euforie, než jako nějaká práce. Tak je to takový, pravda, no. Je to vášeň prostě a tam to není práce. To je vlastně, vy sice děláte velký výkony, ale jak to děláte s tou vášní, tak je to všechno takový povznešený a lehký. Je pravda, že vy jste byl schopný předložit minimálně ty dřívější akty, takže i když vás třeba ještě neznali, tak už viděli, to já neměl nikdy, já jsem dělal, že dělám akty, ale že jsem si je zapomněl vzít sebou a já obdivoval třeba Drtikola a měl jsem takovou iluzi, že když pak si vezmu starý ustalovač a starou vývojku, jo. Takže to bude stará fotografie. Jako na vás koukne jako Drtikol. Drtikola. A měl jsem úplně nový fleky na fotografickém papíru. Ale a zkoušel jsem taky akt. Vypadalo to jako spíš, že to je fotka po zranění té ženy. Protože jsem jí srazil k zemi a pak vyfotil a do toho jsem použil starý ustalovač a starou vývojku. Ne, ale to, co jste řekl, ta naivita a to jako je skutečně kouzelný, jako jak jste si to představoval. Já si myslím, že kvůli tomu má smysl žít, že si člověk takhle něco představuje, že udělá fotky jako od Drtikola, ale on je i udělá, ale ne tím stylem, jak jste to chtěl udělat. Já jsem si říkal, jak jsem mazaný. Miluju tu slavnou fotografii, tu určitě znáte, jak jde ta holka v tom Římě, jak po ní koukají ty chlapy, jak se to od té fotografky. Tak tu jsem měl v pokoji obrovskou, protože tý je půl světa v té fotce. A je tak vyfocená. Nebo ty líbající se u Hotel de Ville v Paříži, no, jestli to znáte. No, takový no. To jsou fotky, které vlastně tam už je všechno. A je to tak něco vesmírně jedinečného, že to nejde vyfotit po druhé. No ale vy to máte taky s dovolením. Což je závidění hodný teda. Já si myslím, že taky jsou věci, které nějak oslovujou. No. Až mě to jako velmi mile překvapilo. No to je krásný. A druhá věc je,
To stále třeba, když jste fotil tady tu slavnou, ten smysl, tak to vzniklo v nějakým rozpoložení a nevěděl jste, že to bude ta... Podívejte, já pracuju tak jako konceptně, že já si sám sednu, musím být skutečně sám a vlastně fantazíruju, jako vlastně vzniká jakási, jak prostě imaginativní proces. Ano. Že já si to vlastně představuju, protože vlastně, jakmile já bych přišel do ateliéru, kde už jsou vlastně ty lidi a tak, jakože s kterýma to dělá, tak tam není ten nadhled. Jako vy tam vlastně sice přijdete s nějakým scénářem a dost často z toho scénáře se ani nic nepovede zrealizovat, ale tím, že máte ten nápor toho, že víte, co chcete udělat a uděláte ještě něco úplně jiného, co vám tam skočí, jaksi něco božího takového, co se tam objeví a vy na to zareagujete, tak uděláte samozřejmě věci, které nevymyslíte, protože to vznikne takhle. Ale mám ten scénář, který chci udělat a ten scénář, obsah toho scénáře byla i tahle fotka smysl, protože já jsem si řekl, že je zajímavý prvek, když máte jako lidský krk a to stehno, je vlastně podobný rozměr. A teďka vlastně já, když budu ignorovat ten zbytek a propojím vlastně krk a stehno, co je podobná síla, takže by to mohlo vytvořit zajímavý kontext. Já vůbec nemám tohle uvažování, ale dneska večer si možná vyblejsknu něco se sebou. Takže vlastně, ale já jsem tam tenkrát pořádal jako figurantku přítelkyně svého asistenta a jenom hned to tak zkoušeli a ono to tak dobře na ní hned pasovalo, že to je ona na tom smyslu. No to je úžasný. Jako tak lehce, bum, bum, bum. Bum, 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 bylo to. A bylo to. A když mluvíte o té samotě a o tom soukromí, co vy si dopřáváte? Vy nějak rád chytáte ryby, ale jako na muškaření, že jo? Ano, já mám hodně zájmu, protože mě téměř všechno baví, jo. No. Skutečně se dokážu do toho... Takzvaně samozábavnej. No jako prostě, ano, já prostě jsem hrozně hravej a vlastně prostě všechno mě nějak oslovuje, hlavně krása nějaká, když něčem najdu, nebo tvořivost a takovéhle věci. Já prostě si myslím, že člověk by měl být jako tvořivý a jít za krásou a prostě normálně se opájet tím životem a prostě být v takovém nadnesení a tak jako letět prostě vstříc smrti třeba. Ano, to já chápu, tomu výborně rozumím, ale on... Každý z těch letců, ono jich není moc, letí jinudy a v jiný vejšce, což nevadí, protože to si každý určuje sám. Se nesrazíte z nich. No, ale vy tam máte teda rybky a přírodu a samota musí k tomu být, ne? Jako takhle, jako třeba takhle v divadle nic nevymyslíte. Ne, ale samota je součást určitýho... zahledění se právě do toho letu. No musíte dokázat být sám, jako, to je zásadní. A všim jste si, že mají lidi tendenci, někteří se nad tím pozastavujou? To je podmínka žití, bych řekl. A některý zase žasnou, tak já to mám taky, já umím se sebou být sám, velmi šťastný. Ale on je rozdíl samoty, jak si opuštěný a samoty... Ne, to musí být naplněná samota, naplněná, euforii. Ano. No, jo? Ano. A druhá věc je, já vždycky říkám, není možný některé věci poznat jinak než v samotě. Souhlas. Tak já to říkám Ivance, já když jsem na chalupě sám, já říkám, hned jak odjedeš, tady se schází zvěř z celého okolí. Přijdou kočky ze vsi, nade mnou se objeví jestřáby. Kosy jsou tu, zaběhlej pes, jelen začne řvát. A když přijedeš, tak zase všichni se vrátí, jo? Analyzoval jste to? Jako proč se to tak děje? No vím to, protože se stávám jejich součástí. Jsem takový Mauglí s ním. A oni vědí, Honza je tu sám. Ale není tu sám. Funguje. Jsme tu vibrace. Spolu. Ano, jsme tu spolu. A když vidějí Ivanko, jak si říkají, nechme mu jí na chvíli. Držme se stranou. Ona je hodná na něj, ať si ji užije. Jo. Pak se Mourek podívá, jestli tam ještě je tam ještě. No.
A Ivanka přijde a řekne takovým městským, nejsou tu ty kočky? A oni tam zpoza rohu, mňau, mňau. Ale tak je to vlastně taková jedna dimenze navíc, kterou člověk pak má. Nehledě k tomu, že ona ta samota, ono se říká, nemůžete se podívat na sebe, když nejste se sebou sám. Nebo to je jedno z takových poustevnických pořekadel. A já si myslím, že v dnešní době je to ještě cennější, než to dřív bývalo, protože dřív poustevníků bývalo docela dost, hustota obyvatel byla menší. Dneska ta potřeba samoty, si myslím, týhle tý léčivý je docela velká. Proto jsem se zaujetím koukal, že vy si to taky pěstujete, protože já jsem pořád neopustil tu iluzi, že bych nějakou drtikolskou fotku ještě... To nevzdávejte. Jednou. Ano. Mně vystačila jednou jedna. No, tak vám s tím pomůžu. Tak do 2. listopadu máme šanci. Jo. Ale vám patří se, pane Stano, poděkovat, protože vy jste vynikající reprezentant československé kultury. Je mi ctí, no, že jsem s vámi mohl posedět. Mně je taky ctí. Tono Stano! Jo, díky.